Omíka, zdraví, smáky, to tam jsou dalšího random vlogu. A tento random vlog, teda v tomto random vlogu bych vám chtěl říct si pár informací, které se v poslední době spíše tak jakože nějak udály. A které jsem tak nějak... nevím, prostě bych vám chtěl říct pár informací, zase mě není vidět, tak to tak vidím. No, první informace je to, že jak jistě víte, tak jsem měl problémy se střelovou kartou, nebo teda, pardon, ne se střelovou kartou, ale s programem Allstone Recorder Vista, který nahrává zvuk ze systému, respektive v mém případě zvuk ze hry. Takže s tím jsem měl problém, ale ten problém můžu už říct, už je vyřešen. Takže už všechny, nebo už ne, jakože všechny hry, prostě už všechno bude OK, všechno bude v pohodě nahrávat. Všechno by mělo být v pohodě se slyšet a tak dále. Takže doufám, že to tak zůstane a doufám, že to tak bude nadále. To je jedna věc, další věc je, že jsem vám chtěl říct, co jsem dělal dnes, no vlastně jsem v podstatě nedělal nic zajímavého, ale v podstatě ale vůbec. Byl jsem ve škole ráno, jak jinak jsem tam, fakt přísám jsem tam usínal, my jsme psali test programka z programování, u toho jsem usínal, ne že bych to tak uměl, že jsem to měl rychlotové, usínal by jsem, ale jsem dneska nějak hodně unavený a já vím, že to teď není poznat, ale fakt za sebe vydávám, co nejvíc to jde pro vás samozřejmě, takže jsem fakt docela hodně unavený, ještě víc než včera. Přitom včera jsem usnul asi docela hodně pozdě a dneska jsem usnul ještě později, teda ne ještě později, jo. Dneska jsem usnul, respektive včera, jsem usnul asi kolem 12. Nevím, fakt nevím. Ale fakt musím si to nějak spravit, ten režim toho stávání a spaní, protože já jsem byl zvyklý teď prostě, jak byly ty prázdniny. Vánoční, to všichni víte, doufám, že byste měli taky. No, tak my jsme měli prázdniny a ty jsme měli, nebo o těch, která jsem chodil spát třeba, nevím, třeba klidně ve 3 ráno, ve 4, ale spíše v těch 3, ve 3. No, občas později, abych to pravdu řekl. Takže to jsem prostě byl zvyklý prostě takhle chodit spát a třeba vstávat. Několikrát jsem stál třeba okolo 12. Ale několikrát jsem se taky probudil okolo 10. Jo. Byl jsem takhle prostě zvyklý se probouzet, ale teď zase prostě jak je ta škola, tak na to vůbec nejsem zvyklý se takhle probouzet a takhle chodit jít spát brzo. Pro mě brzo teda. No, i když jakože, když je škola, tak je to tak akorát, ale to je jedno, no, takže jsem prostě byl zvyklý chodit spát i nadstávat jinak a tak dále, takže jsem vůbec na tento režim prostě nejsem zvyklý, na ten jakoby školní režim. Bohužel, no, ale tak už by to mělo být snad v pohodě, snad si to nějak uspravím, dneska se pokusím jít spát nějak, neříkám brzo, ale pokusím se jít spát třeba nějak dříve, abych prostě stál nějak v pohodě a aby jsem nebyl zítra nějak zase hodně unavený, protože zítra vlastně máme těláka tam je to úplně něco jiného než na základce. Neříkám, že to nedávám, to ne, ale je to spíš jakože problém, že taky prostě jsem na to nebyl zvyklý a je to úplně něco jiného. No a další věc je to, že jsem vám chtěl jenom říct, co třeba co si třeba plánuju koupit, napadá mě, teď mě napadla jedna věc, nebo napadla vlastně, já už jsem o tom přemýšlím díl, a je to vlastně, jak se jmenuje, stativ, protože já mám takový stativ jakože menší, a ten mi jakože nějak extra nevyhovuje a říkal jsem si prostě, když jsem ho kupoval, tak jsem si říkal, že mi prostě bude stačit, bude mi vyhovovat, ale teď už mi přestává vyhovovat, protože už prostě jsem vyrost a je to fakt znát, že předtím ten stativ prostě mi stačil a teď mi už nestačí, takže si občas, ale plánuju si třeba nějak, neříkám, že za týden si ho koupím. Možná ani natočím unboxing, to ale nevím, ale doufám, že se ho koupím co nejdřív,
Ale říkám, ne, neříkám, že to bude jakože za týden, ale počítám třeba možná za měsíc, za dva, fakt nevím. No a další věc je to, že jsem si chtěl koupit, pardon, tady je auto, vidíte autíko, oktávka, no jo, to se pozná. No a potom další věc, mě napadlo to, že vlastně já jsem si o tom psal s jedním fanouškem na naší oficiální stránce facebookový a tam mě napadlo to, že bych si mohl koupit monitor, i když já vlastně mám dva monitory, teoreticky mám tři monitory, ale ten třetí to je vlastně jakoby televize, takže to nepočítám. Napadlo mě monitor, protože mám teď 19 palců a není to ani širokouhlej, je to prostě čtvercový. A je to tuším, že rozlišení nějaký 1280 na 768, ne 1024 na 768, nevím, nějak takhle. A ta televize, ne, kecám, ta televize 12, já nevím, fakt nevím, teď se nespomínám nějak, nevybavuju si to přesně ty čísla, ale je to nějak takhle okolo toho, takže to si nějak tak možná koupím. Ale to nevím jakože, kdybych si to kupoval a nevím ještě přesně jaký, ale uvažoval jsem vlastně, jak víte, jak mám ten monitor, ten 27 palcový, tak ten mám normálně prostě jako primární, samozřejmě Full HDčkový a ten používám prostě normálně, ale ježiš, já jsem lek, ty vole, že bych si koupil, čili možná se už uslyšíte. Tak počkejte, no, ale hrozně jsem se lehl teď. No, že bych si koupil ten vlastně od té samé firmy a koukal jsem se, že buď 21 palcovej nebo 23 palcovej, 27 další už nechci, protože to mi přijde už moc, nebo ne moc, ale jakože moc mi to přijde jakože v potaz to, že bych měl dva monitory 27 palcový. Omlouvám, někdo mi volal. No, takže mám 27 palcové a plánuji si kupovat buď 23 nebo 21 palců od té stejné firmy AOC, neboli AOC. A to je vlastně oni dělají úplně ten samý design a vlastně úplně ten samý, je to, mně se ten design úplně hrozně líbí, úplně nejvíc libovej, že je prostě celý zaplněný prostě černě a jenom dole máš jakoby ten šedivý nebo ten stříbrný pruh, tlustý, no, dá se říct. A tam je ten ovládací jakoby panel na ten monitor, že tam je jakože to tlačítko na vypínání a teď na ten kontrast a tohle. No, takže ten bych si možná když se koupil, ale stojí asi 3000 nebo 3500. Určitě bych na to natočil unboxing, to každopádně, to se nemusíte bát, ale nevím. Zajdlo bych se ho koupil, to asi bych počkal taky nějak ten měsíc, protože nevím, jak to bude teď s financema, že teď na tom nejsem zrovna dvakrát nejlíp, abych pravdu řekl. A na Rusku už byly, Vánoce už byly, takže rodiče nepřipadají v úvahu. Ale jakože přemýšlím o tom docela dost, ale vážně nevím, fakt nevím, protože prostě nevím. Mám tam teď ten 19 palcový, ten jsme, jak jsem říkal, ten jsme měli do 17, ty jo, a teď nevím, myslím, že 19, to jsem říkal, ten jsme měli nějak doma, že jsme ho měli jakoby náhradní monitor z dřívejška, že ho táto používal dřív, ale on si potom vzal jakoby ten můj monitor, který jste viděli v porovnání, jak je velký, to byla 21, no, myslím, že jenom 22, 22, 22 palců, nebo 21,5 teda. No, takže to jste viděli vlastně v tom unboxingu na ten můj monitor, který byl asi před rokem, no určitě před rokem byl nějak, protože jsem ho dostal minulý rok k Vánocům, ten monitor, co mám teď, hustý, já už mám jeden rok, kámo, cože? Pecka. No, takže bych asi o tom jakože popřemýšlel spíš ještě a že bych si kupoval, že jakože jsem určitě rozhodnutý, že bych si kupoval buď tu 21 nebo 23 od té stejné firmy, protože to bude stejný design, bude to úplně peckově slezený, bude se to tam prostě hodit, ale ještě si počkám, protože nevím, jak to říkám, nevím, jak to teď bude s financema, rodiče mi připadají v úhavu a to bych si kupoval za svoje peníze, respektive
že by jakoby mi na to přispěl YouTube, když tak řeknu. No, takže tak, takže to bylo asi takhle nějak a jinak dneska jsem to sem chtěl říct, že jsem byl ve škole a po té škole jsem hned jel, nevím, jestli zná ten, jak se to jmenuje, zastávka metra A, jakože mě Ačka, to jsem jel z Anděla, jakože zastávka metra Bčka, to jsem jel z Anděla, jel jsem na Můstek, tam jsem přestoupil na Ačko a z Ačka jsem jel na zastávku Ževliského, nějak takhle, nebo Ževliského, já nevím, nějak takhle, fakt nevím, jak se teď jmenuje přesně Ževliského, myslím nějak takhle, nepamatuju si to úplně a vím, že je to na Žev, nebo na Že, no to je jedno, a vím, že je to nějaký Ského, Skédo ne, no takže tam jsem jel vlastně do té nemocnice. Nebojte se, nikdo mi neumřel, jel jsem tam jenom za nikým. Prostě za nikým. No, takže tam jsem jel a to jsem tam jel hned po škole, tam jsem byl asi do půl třetí, do tři čtvrtě na tři, končili jsme dneska v jednu, myslím, no a to tak nějakou, to bude trvat asi půl hodiny, plus minus, nevím. No to ne, počkej, to jsem asi ve tři dorazil domů spíš, ne? Já nevím, prostě jsem tam nějakou dobu byl a potom jsem jel domů a vlastně potom teď vlastně jdu domů, už za tmy. Já nevím, kolik jsem dorazil domů, kámo. No to je jedno, každopádně potom jsem šel, jak jsem přišel domů, tak jsem šel. Takhle vám to řeknu, já jsem jel, na tu zastávku jsem jel za Kačenkou, nebojte se, není to, že je v nemocnici, nebo tak, šla tam prostě ke svému doktorovi potom jsem byl ještě s ní, no a teď jdu domů, takhle vám to řeknu, nevím, proč jsem to neřekl rovnou, ale každopádně takhle to bylo, a takhle to i bude, nevím, jak to říct, prostě takhle jsem prožil dnešek a teď jdu domů, doufám teda natočím Minecraft na dnešek a nevím, jestli natočím ještě na zítřek video, ale to asi ne, to asi spíš natočím až zítra a vlastně chtěl jsem vám ještě říct, že teď jak mám prostě tu středovou kartu a jak je to prostě něco novýho, takhle tak mám úplně, nevím prostě proč, ale mám úplně větší radost do toho natáčení, prostě, že to je úplně libový, úplně si potom můžu vyhrát s tím videem, to můžu samozřejmě i normálně, i kdybych natáčel stále frapsem, ale úplně si s tím vyhraju, úplně to hezky upravím, hezky to tam nějak, musím zaprvé sladit ten zvuk s tím obrazem, musím tam sladit prostě ten mluvený komentář s tím zvukem ze hry a takhle, takže se s tím úplně nejvíc libově vyhraju, úplně nejvíc, prostě mě to baví a nevím proč, ale prostě mám potom větší chuť na do toho natáčení, když vím, že potom se s tím videem můžu takhle pohrát a že ho můžu takhle upravit a tak dále. Nevím, prostě mě to hrozně moc baví, to prostě to natáčení a to úprava toho videa, takže to se nebojte, že by mě o to někdo připravil, o tu radost na natáčení, to ani náhodou, to by mě někdo nepřipravil, i kdyby tam pořád psal nějaký narážky. Takže to by bylo všechno pro tento randovok, já se s vámi rozloučím, doufám, že se vám na co možná štěstí tento randovok líbil, pokud ne, tak ho hned lajkem a pokud byste chtěli být informovaní o dalších a dalších dílech, o dalších videích z kanálu Kiki, prostě se tady dejte odběr nebo subscribe a budu se vám těšit do dalšího videa. Takže adios.